Už tady budou nějaký jemzáci, já potřebuji farmit nanobody. V té hře mimochodem chat se všemu říká nano, jenom abyste na to byli ready, jo? To znamená, že všichni, kteří dneska sabnou, ve skutečnosti nesabnou. Oni nanosabnou. Buxoide, díky za 14 měsíců nano resubu. Děkuju ti. Agrolufe, díky za 3 roky nano subování. Prophet. Man, I'm glad you're here. Waiting's been creeping me out. Hail to the king. Come on in quick. Blesko, you 10 měsíců nano podpory. You absorbed at the crash site. On si musel dopsat vyfixou čtyřku. Definitely viral. Same base structure as the nano weave. Hardgreave must be nuts playing with that shit like it was Kevlar. Right in there. Got a cradle rigged. Same basic as out on the island. Okay, ona no. Aha. Let's get you checked out. Mám si sednout do divný lékařský židle, jak u gynekologa, který si složil sám v garáži. Když mi přítelkyně řekla, že mám nanopenis, tak referovala na Crysis. Byla to velká gamerka, no. Tara Strickland, man. Daughter of you know who. Some fucked up shit, right? And Hargreave. Well, who knows what's going on in his head. Connection established. Please stand by. Systems online. Hail to the king. Initialization. Na takové oznámení od Jenny bych si zepil maximum armor. Nano protocols engaged. Strange. Scanning primary. Wait a... You're not Prophet! What is this? Who are you? Did Hargreave send you here to... Find gold. It's all I can do now. You are all I can do. They used to call me Prophet. Remember me. Find gold. It's all I can do now. You are all I can do. They used to call me Prophet. Remember me. Transmission terminated. Primary systems rerouted. Clear to proceed. Jesus, I can't do this anymore. I'm not some spec ops hard man like you. Like Prophet. Ne find gold, ale gold. Chat. Podívej se na komunitní tab na kanále Atomic Heart. Mně to je úplně jasný, jsou to Rusáci, co tu hru vyvíjejí. A myslím si, že oni se úplně jako nedistancovali dostatečně od té invaze na Ukrajinu. I'm a geek conspiracy nut for Christ's sake. Jsem měkejš. God damn it. Prophet was supposed to get us out. Nebreč, já to zvládnu za něj, jsem dobrý, dostal jsem se do téhle části hry za 45 minut, chat. Prakticky bych to mohl stream speedrunovat. Dumb question, right? Of course you don't. Well, you want the dumbed down version? Fuck, dobrý daleko, let. Ass is kicked out there by calamari. You ever wonder what the Aztecs and the Incas felt like when they saw smallpox for the first time? I mean, you've seen the spore, right? Seen what it does? Prophet kept saying he'd found an answer to that. Scan complete. Warning. That's not possible. Uncalibrated nano routines. This has got to detected. Mean... Alien tissue vector. All right. 21%. That suit you're wearing. It's built out whoa, of whoa, a whoa. Semi-organic nano weave. Patented by the Hargreave Rash Corporation. Yeah, that Hargreave. He designed the stuff. Prophet, starší Kevin Spacey. Je tohle to Advanced Warfare sequel.
but he went AWOL. Came back talking some semi-sane shit, and then... See that? That's a viral subroutine running in the suit's deep layers. Hail to the king. It's like living code, and it's... I don't know, it's like it's rewriting itself to accommodate something new. A fresh data pile, maybe. My best guess? What you're looking at there is the biocoding for some kind of vaccine. Já už vím, jak to udělám, Sato Mighart. Já to budu streamovat, až to vyjde, ale zároveň u prvního streamu dám, že všechny donaty pošlu na ukrajinský zdravotnictví. And I can't do that here. I just don't have the processing power. I need to... God damn it. The only place in New York that stuff exists is in Hargreaves' lab on Roosevelt Island. The Prism. Roosevelt Island. And that was miles up town. It'd be suicide trying to get there right now with the Seven. Co ti jebe, jakou bídu dostal? To vypadalo, že ho to... Ono to zastřelilo tu chobotnici! Shit! Shit! Chobotňáci zastřelili chobotnici. Ty čuráčku. Já ty snipery vidím, nemůžu je poslat do prdele. Každý, co bude streamovat Atomic Heart, si dá disclaimer, že nepodporuje Rusáky. A každý, co bude streamovat Hogwarts Legacy, si dá disclaimer, že nesouhlasí s názorama Rowlingovi. A takhle vlastně se dostaneme do sféry, že na každý film, nebo hru, nebo album, co si pustíš, tak u toho budeš muset dávat veřejný disclaimer. Že si jenom užíváš to dílo, ale nesouhlasíš s autorem. To bude super, mně se to líbí, tady vesta možnost. Kam mám kurva jít? Ty jsi mi odevřel? Děkuju ti. Půlka donate úplně na Ukrajinu a půlka na lístky na Pink Floyd, takže všichni budou happy. Překvápko. Hasan Prej chce dát s dalšíma streamery jeden den z Hogwarts Legacy a výdělek dát trans organizaci. Tak to je chytrý, protože tomu způsobí regulérně jako víc prostě článků o něm, než kdyby jenom tu hru hrál. To je regulérně od něj jako chytrý tah i jako biznisově, no. Vzhledem k tomu, jak moc se to řeší na tý celosvětový scéně. Find him. Affirmative. We've got visual. To je blbec, jedním oknem dovnitř a druhým ven. Zbij ho ještě v letu. To je ono. Přežil jsem to, protože jsem použil maximální zbroj. Pink Floyd však ty už nehrajou. Roger Waters hraje samostatně. A Gilmore ještě, nevím jestli hraje, ale hrál jako ještě pár let zpátky. 5.19 dokončeno. Jde to jako po másle. Wall Street, holy shit! Tohle vyšlo v roce 2011, to byly určitě dobrý akcie. Get to the Wall Street Church. That's where the tunnel comes up. Stick to the rooftops, it'll be safer. I'm taking another route. I'll meet you there. Vrkoslave, dík za 9 měsíců nanosabu. Last Pete, dík za roční nanosab. Belfegore, dík za tier 3, 60 měsíců nanosabu. Dead Inside, dík za 41 měsíců nanopodpory. 20%, jo, prochy. 100 korun minus 20% rovná se. Děkuju za 200 nanokorun. I'm seeing a lot of cell activity on the streets around the command post. To se nám tu tady vlijou New Yorkčané. To je protože byli na Tedově party a přiotrávili se Barneyho drinkem. To je skrytý lore. To je prostě mrdnou. Slyším nějaký onanosap. LOL. Mimozemšťané. Rycha za nima. Vždycky vyhodějí ty kapsle s těma skurvenýma jemzákama. Moment, musím tady se skákat jako pro.
Jedeme dolů. Nanokoruny budou oficiální měna. Pravdivé. Oversight, this is Emerald One. We've got multiple Seth runners approaching checkpoint Delta. Requesting backup. Copy that. Pak on tě zabije ze zadu. On tě backstabnul, jenže teď přicházím já. A backstabnu toho, kdo backstabnul někoho jinýho. 100 nanokatalyzátorů. Ty myslíš, že bude Crysis 4? Nemám tušení. Ale brzo to určitě nebude. Ty krávo, ty dostávaj bídu. Okej, okej, to si musím udělat chytře. Ty jeden zmrde. Nanoprášek. Hý is nic netušit. Ta docela pěkně to přeskakuje, svině jedna mimozemská. Vsadíme se. A do piči. Ne. Ty vole, ty, kámo, podívej se, jak vysoko jsou ty nanokatalyzátory. Ten tam je u toho 50 kalu, i když s ním nemůže zamířit na mě, to je ale trouba. Nejlepší je vzít 50 kal a popovat ty chobotnice, není nic uspokojivějšího v té hře. Než jim tam prostě pukají ty lebky pomocí pořádného amerického kvéru. Tak, tady je uklizeno, jdu to vylútit. 100 nanokatalyzátorů. Kde jsou ty další, tady byly ještě jedny, ne? Tak asi ne, tak jsem čurák, no. Jdem dovnitř. Tablet. Co ti jebe, kolik mi dal? Nechci ten zasranej raketomet. Revejne, děkuju za 17 měsíců. Nanosabu. Shit, it's all changed. Place is crawling with cell uniforms. They've got some kind of executive lockdown going on. Look, I'll need some help getting past security. I need you to create a diversion at the church. Draw troops away from Wall Street. Then you can slip through the emergency access tunnel. Meet me at the other end. Multiplayer to byl skvělej. Multiplayer byl docela dost funny, no. Čum, jaký jsem bůh. Jak se mu rozbila ta barikáda. Ty to jenom sedí prostě zatím. Chat stol se měnej mými headshot skills. Jeden sniper. Proč mi pej, proč cápek, který má úplně první chat, mi napsal ne. Přej frajer, který má vyloženě úplně první chat v historii tadyhle z toho kanálu, jenom proto, aby napsal slovo ne. To je celkem brutální, nemyslíš? Uvědomíš si, že slova můžou zraňovat. Protože je to negativista. To není negativista. To je nano negativista. Debil, vole.
Počkej, tady mají tu Tesla zbraň už. K-Volt. To je zbraň teprve. Style s tou zbraní je úplně skvělý, usmažit ty jemzáky. Jenom má rozvoltovat do sraček. Počkat, rozvoltovat? Oh yeah! Našel jsem volt sponzoret zbraň. Tesla, též mám elektrické vozidlo Škoda, proč tam je ten babčes? Čet, jak kurva můžete vědět prostě? Co do prdele řídí Babiš? Vy jste tím úplně posedlí, umáte tím Babišem. Kaufland plus Volt rovná se K-Volt. To je kolap jako prase. Já s ním bydlím, co? Ambasador Voltu je bašta. To už není funny. Že už to není funny. Tak. Zapálený oba dva balíčky. Teď si vezmu volt gunu. A pořádně tady dvě bustaje s těma troubama. Co ti jebe, to je absolutně nakládá ten K-Volt. Jak overpowered je ten K-Volt. Aha. OK. To jsem dojebal, protože jsem neměl náboje. Tady se schovám. A kurva. Co odevří, no? Au! Vidím, K-Voltem vysávají energii z mýho obleku. Není moc XQCL. Jsem nano přefarmenej. Samozřejmě, že nejsem. Jaha, ono se má i tudy má dovnitř. Hezký skarab. Nechme to na tom reflexním. Pane bože, já jsem fakt dobrý v těch headshotech, že jo, chat? Jsem žení oslněný. Za chvíli to exploduje. Za tři, dva... OK, tak nic. Ta ulice je clear, clear! Jdeme do katakomb. See you on the other side. Oh ne, já slyším. Překvápko. Kam jako jdeš? Kam jde? Ta hra mě ho nenechá zabít, kde jsou moje nanokatalyzátory? Alcatraz, Nanosuit 2 had a whole suite of evolving biofeedback functions.
It's the most sophisticated combat hardware around. Anyone going into the battlefield with that needs real-time logistical support, and that was my job. Set up like that, I got real close to Prophet. So I know that if he put you in that suit, he had a purpose for you. We've got to get you into that cradle, scan the suit's deep layers, and find out just what that purpose was. Dejte ten level first try, aby si dokázal svůj skill. OK, če, jestli nám tady je ten level first try, tak dostanu 10 subů. OK, máme deal. Pět rejs, dík za 5 měsíců nanosabování. Sweeks newbie, dík za 4 měsíce nanosabu. Your diversion worked. They're moving trips away from Wall Street. This is our chance. Now listen. Pane bože, to je doslova ten level z traileru. Your best bet is to, break in through the roof. But hurry, man. To mě poser. Odkud to udělali? Kde je mých 10 sabů? OK, dobře, tak jakoby samozřejmě jsem myslel bez ripu od teď. Oh, he's here! Good luck! Moving out! He's breached the Wall Street perimeter! Repeat, confirm. Private breach sector Alpha. Get everyone back here, now! Oh, koukám nějaký bugalů. To jak mě hnedka zahlídnul. Jsou dobří. Teď musím dát legendární jump. Velmi těsné. Protože jsem doslova ani neskočil. To je kokot. Vem si brokovnici Marshall a disní do gigantické národní banky. To je kokot ten Viktor. Gigantická národní tedy. Nízké úrokové sazby. Nemůže vidět na takovou dálku. Dobré, ale vylez celý. To je, jak se otočil ten sráč. We are inbound, sector Alpha. We are inbound, sir. No, I don't want to do that. Vodkuť! Teď šurá. Malem chcípnu. Hej, já jsem se asi zaseknul. Dobrý, žiju. Okay, I'm in. You better get down here fast. They're sending reinforcements from the prism.
Už jdu. Pojeb se, kokot. Jdi do píči, nikdo se neptal. Co? OK, jo, to není prostě fair, akorát to je celý. Teď ti řekl, že to máš odpálit. Aha, já jsem to nečetl. Nejsem, fakt nejsem. Píp, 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 otevřít, baby. Suvenýr, super. Co je za zvuk? Taky říkal, že pokud nevezmeš easter egg výtah, přijdeš o kanál. Já si nepamatuju, jak se to dělá ten easter egg. Takže sjedeš a pak to zmáčkneš znova. Ta bugnutá židle je super. Ty, já nevím, jak se to dělá, ten easter egg. Není to tady? Ještě někde spínaš v té chodbě, ne? Ty vole, kde ten spínač je? Že by? Nano party se zde odehrává. Kuba je zík za 26 měsíců Nano Saba. This is it. Now look, don't shoot anyone in there, all right? I'm going to need some technical support with the new Cradle software. Technickou podporu se softwarem, no jasné. You ready? Najde tam nějakého Jaroslava, ten to vyřeší. Go! Walking, Gould. Without the suit, look at that.
It's like it's growing into the wounds. Actually merging with the tissue. I want you to focus on the deep layers of the suit. Right down into the substrate. There's something going on down there. It looks like some kind of added data pile. Right. Opening the buffer space. Preparing for deep scan. Alcatraz? That your name? Alcatraz. Scan. Destiny is a fool. It's overloading the systems! It'll cut it down. I'm trying to! That's transmission, man! It's sending out a fucking broadcast! Oh, shit! Get this door open. Tak Chris Redfield z Resident Evil 5? Downtown looking for your ass, Tin Man. And here you are, already trust and tied. Yeah, trust and tied enough he doesn't need to be dead, right? Yeah, right. Commander Lockhart, you will stand down. Get him up. Tara Strickland. Nathan Gould. Always a pleasure. Keep an eye on him. If he gives you trouble, don't do too much damage. We'll need to interrogate later. You better power him down before you let him out of that thing. Be a pleasure. Hail to the king, man. Just so you know, Prophet, you walk slow. You play nice. Gonna have this jammed in your ear the whole way out. You give me any trouble, I'm gonna take your head off. Now get up. Don't fuck with me, Prophet. Get up and walk. Oni neví, že nejsem prorok. Já opravdu nejsem prorok. Já nemám žádnou zprávu spasitele. Já nejsem ten mesiáš, kterého hledáte. Jesus, Tara. If your father could see you now working for these assholes. Hail to the king, baby. Yeah, well, my father's dead. Now shut your fucking mouth. You think you're so smart, Tara? You do realize this isn't Prophet, don't you? He's just some grunt. The hell is that? Seismic shift. Heartbeat records. It's gonna be. It's coming down! Ow! Get the fuck out! Got you now, Tin Man. Get him across to the prism. Walk him in there. He's Hargreaves' problem now. Oni mě furt bijou, protože si myslí, že nemám city, když mám tenhle nanooblek. Ale ten nanooblek pouze pokryje to fyzické zranění toho úderu. Ale ne mé srdce, že mě někdo bije. Proč se nemůžu prostě chovat? Slušně. Obrovský Seth vrtáky. Thank you.
They gonna taste my venom. They ain't gonna know what hit 'em. Defibrilátor, musím se sám nabít. Dobře, s tím granátometem. Jsem back. Chat, půl jedný ráno, jaký jsou moje šance, že to dneska dohraju? Chci říct, jakoby půl jedný a už jsem daleko, že jo? Že jo? Jsem zpátky, kreténi. Teď je uvařím, dokud jim nebouchne hlava v tom obleku. Tak do toho bije do té zbraně. Pozor, superko. Ty vole, tak ten byl opravdu super. Tak, musím farmit nanokatalyzátory, přátelé. Potřebuju ty bodíky. Utečte před mimozemskými spourami. Se normálně chodí divně, to naklání doleva a doprava, kdyby byl přiožralý. Ten New York dostává fakt bídu. Aspoň mi udělali díru. O, kurva! Jsme skoro v půlce hry, bych řekl. Nano armor mě normálně drží při životě. Jsem nenakažen, mám opravený žebra, narovnanou páteř. Tak jsem se cítil po covid vakcíně, úžasné. Vesrrr, je tady 76 nanoměsíců. Čauvec. Jsi ve třetině hry? To není určitě třetina, že? Něco málo vím o této videohře. Keep your team alive by all means. That's a loyalty I fully understand. I applaud it, in fact. But your primary function is to report back to me. If you can, bring back samples. If you can't, just come back alive and tell me what you saw. It's the data that's key now. Nano systems, but we're on borrowed time here, all of us. Time for the whole human race to wake up. Ty MZáci byli v té původní Crysis mnohem lepší. Jako vizuálně jsme líbili o dost víc. Člověk sem přijde a už ani žádnej debílek neotravuje zdravením a ubohostma. Čet, že máte jakýkoliv životní, sexuální nebo vztahový problémy, označte v chatu Vesr Tikundo. A zeptejte se ho, on vám odpoví. On je jako její guru života. I don't doubt Nathan Gould will have mentioned my name, but I'm bound to assume he didn't have much good to say about me.
But we have other, more pressing concerns right now. We have to get you weaponized and up to speed. So, you're currently standing not far from the diseased bureaucratic heart of the city. And while you think airlifting all the politicians out should have a cleansing effect, musel by spláchnout celý New York. Teď mám vánoční večírek, samozřejmě mám v sobě půl fluš teď. No jistě, že jo. Veselý Vánoce, Kevine. I'll guide you as best I can. But you've got to get right down into that filthy diseased part. Pepř, dík za 26. Nano měsíců. Primary systems rerouted. Jsem back in the fucking game. Kolik mám těch? 1000 jenom, zvýšená přesnost. Super. Lehký krok tlumí z okruku. Dáme si tohle z toho. Teď se mi bude běhat, ty vole. Teď se mi bude teprve sprintit, kamaráde. Menší spotřeba energie. To znamená, že tu hru můžu efektivně speedrunovat. Jaký je to zažek mrdat houbu v nádobě na Pringlesky? Konečně otázka na míru Vesrovi. Jsem rád, že využíváte jeho přítomnost plnými doušky. Fuj, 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 lepráci, na ně nesahej. Kámo, ta žena má doslova... Co to je za vyobrazení ženy, ty vole? Chlap vypadá normálně a ženská prostě doslova má pás, ty vole. 25 centiáků a prdel doma je 90. Nerealistické. To jsou prostě falešný beauty standardy. Takhle má vypadat ženská. To není 90, 60, 90, to je tak 90, 30, 96. Počkej, jsou z těch taky nanokatalyzátory? Já jsem si to myslel. Think of the Argentine cattle crisis 2 years ago, or the British BSE outbreak in the last century. The issue was not slaughtering the animals, that was easily done. The problem was disposal. What do you do with the millions of rotting corpses? Well... Sefové využili trošičku elegantnější metody, exemplární řešení. Co to, aby měli miliony hnících těl, tak nás rozložej a použijou jako juice palivo. Pánové, vám všem poradím jednu jedinou věc, učte se. Učte se, protože vzhledem k tomu, jaký jste nuly, vám nezbývá nic jiného, než být zajímavý aspoň normální prací a prachama na účtě. Respektive být aspoň průměrný a obyčejný, navíc prostě nemáte. Ten Vesr je vždycky takový, ten Vesr je prostě zřídlo pozitivity. Na každý stream, kam dorazí. Zapisuji si. Do svého notýsku. Yes. Oh, yeah. You see, all part of the same biomass processing system. For what purpose? Well, that is quite the question. Repulsive, yes, but quite fascinating. Oni mají ještě tadyhle z tu gunu. A to jim ani... Ne, si ji můžeš vzít. To zjistím za chvilku. Jdi do prdele. To co ten Rainer napsal. Dneska tady regulérně, ty vole, bude mít Vesr nějakou příjemnou konkurenci.
Já, oni padají docela dost rychle, ale jsem nečekal, že tady... Nečekal jsem, že dostanu takovou bídu. Osm nábojů. Musíme přejít na mikrovlnnou troubu. Mikrovlnka je na vražedné cestě. Jdu dolů. Co je kurva? Zase bugnul ten idiot. Tak, už to farmím. 1300 nano katalyzátorů. Co já teďko vlastně chci? Lehký krok. Stopař. To musíš kupovat, aby si mohl mít ty další, nebo potřebuješ prachy? Týbek bude posílat tu fany nebo i to třeba do tří. To je dost možný, jo. Třeba je opravdu fany. Do píči. Yes. You see, all part of the same biomass processing system. For what purpose? Well, that is quite the question. Repulsive, yes, but quite fascinating. Tady řežu jak pán. Tak. Trojka je úplně stejná jak dvojka, Crysis. Trojka je ještě jako nějakým způsobem kratší a skriptovanější. Což jsem si myslel, že po té dvojce už není moc možný, ale u té trojky to fakt dokázali, no. Na druhou stranu má zase jako celkem funny look, protože v té době prostě bylo trendy mít v každý hře look. Radio Free. Oh, zvláštní útočný skarab. Má konečně nějaký mini brokovník se podhlavňová. Why the fuck not? Jak se to vůbec přepíná na tu podhlavňovou? Jo, no má dvojku. Tak proč je mikrobrokovnice a ne nanobrokovnice? To si o to docela kolidovalo, jakoby no. Ale ona za ní zase tak malá, aby byla mikro, podle mě. Teda nano. Stej machruješ, ty píčo. Poklizeno. Look around you, Alcatraz. Look at this ecology. Have you ever wanted to visit an alien planet? This may be as close as you'll ever come.
If only we had more time. Ty vole, já jedu normálně. Teď podřezávám mimozemšťany zleva zprava, dementy. Zatím to jde dost dobře, chat. Myslím si, že vyloženě... je reálná možnost, že dnes bude dokončeno. První Crysis je moje nejoblíbenější do dneška, protože má nejvíc PCčkový, má skvělý míření a hlavně i boží možnosti. Kurva, dneska to nikdy nedohraju. Má skvělý ty, skvělý možnosti toho. Má skvělý možnosti vlastně toho většího světa, kde si můžeš vybrat, jakým způsobem to nalítneš na ty kempy, vyřešíš to, oběhneš to, objedeš to, prostě jsou mnohem větší arény, tady jsou fakt jakoby docela malý uzavřený bojiště a arénky. Není to tak lineární konzolová záležitost, no. Cleared. Když je dobrá hra, dokud tam nejsou squidové, pak už mi to akorát sere. V jedničce? No, já myslím, že i některé ty části s těma squidama. Ta loď je dobrá, pak už tam docela pletou, no. Pak ten útěk ještě možná jako s tím, s profitem, jak se musí zahřívat, tak je tam řežete. Pak tam jsou jako spíše to dobrý vizuálně nebo jako atmosférické, jak tam jsou ty boje mezi těma lidma, jak se semknou proti těm mzákům. C4, ty píčo, ty jsou skvělý. Takže je nebudu používat následujících pár hodin. Jak se prostě zjeví z té kapsle. I ten datadisk Warhead je dobrý. Warhead byl vydaný vlastně jenom proto, protože on vyšel ani ne rok po té původní hře a je samostatně spustitelný a je, protože máš o hodně líp optimalizovaný jak první Crysis. Že pro lidi, kteří nerozjeli první Crysis, tak vydali Warhead. Že ten měl mnohem menší hardwareové požadavky. Ale jinak jako prostě není gameplay ve odlišné, jsou snad jenom dvě zbraně přidaný. Takže to je jenom na doplnění příběhu, no. Já jsem píču z dementní. Plus je jako rychlejší, no, ten Warhead má jako asi lepší tempo. Netáhli tě na ten vánoční večírek k nám zítra? Ne, ve stvě ze Smarty nemám tady ten rok zatím žádný info o tom, kde bych se měl objevit nebo co bych měl dělat. Parovož simulátor bude mít Tomb Raider DLC. Tyhle, tak to je zatím nejvíce zrušující herní zpráva tohoto roku. Ta dvojka furt běží na Crytek a na CryEngineu.
Crytek Studio. Dobrá bomba. Tak, teď je čas pořádně vyjebat s tímhle borcem. Plus 500 nanokatalyzátorů. Je za něj 5 kilo, že jo? Jo, přišlo 3000, to je dost. Zvýrazňuje trasy nepřátel, kurva, to jsou tak hovnu upgradey do prdele. Proč si odpadl taxík babičky Phoebe Buffettové? Děláš se mě prdel, Viktore. Jako ty vole, ty Hawaii Meteor Mother narážky, to je jedna věc, ale skurve, ty už jdeš doslova do těch přátel? I'm afraid there's some bad news, son. The DOD planned to bomb out the Rawson flood barrier and drown the Lower City in an attempt to wipe out the Ceph. In all probability, this insanity is going to go ahead, despite my protests, and I don't want you underground when it does. You must get to the heart of the alien structure with all speed, Alcatraz, and then exit. We don't have much time. Doslova ti roky říkám, že nikdy nebudeš dost dobrý, protože máš narozeniny ve stejný den jako Ross Geller. Dobré, jo, chat, ale můžu dostat nějaký smiley facey tady takhle v jednu ráno, abyste ukázali, že tady ještě actually jsou nějací četeři, pro který jako vůbec hrají tuhle tu videohru. Tady jsou nějaký reální lidé z masa a kostí, který ještě podle mě tady nezamrouřili oči a přemýšlej, no možná se ještě podívám na nějakou další misi, možná ještě tady Vojta projde pár dalších, rozstřílí nějaký skurvený chobotnice, možná ještě uvidím nějaký vysoce oktanový gameplay, upgrade si nějaký cool věci, nebude kecat do toho, když tady je kritický příběhový dialog a samozřejmě se možná i přesune až k tomu konci a dokončí to někde ve 4 a bude akorát zklamaný, ale tentokrát si koupil bagetu a chipsy, že možná nebude ke konci tak skurveně toxické a bejti tolik dona. Čas aktivovat nanovizi. Takže můžeš být kloknutej a ještě k tomu mít i nanovizi. Vyhul mi chobotnice. Už tady kempí ta svině. To je moc informací naraz. To zvládneš. Ten snad level po tobě chce, aby si nechal frakce bojovat mezi sebou a jenom dokončil vítěze. No vážně. Doslova za 30 minut vypneš, přežereš se, si jdeš díl podprůměrného seriálu a s myšlenkama na Warzone léto a depresivní košilí půjdeš spát? To si nemyslím. Já se mám skvěle zatím tadyhle ten rok. Vím to pozitivně. Můj přesun do Práglu, skvěle se daří, Bitcoin, comeback, tenhle rok 70 tisíc za minci 100 pro. Skvělé spolupráce, spoustu nových Prime subů, četeři mě actually milují, rád hraju videohry. Regulérně prožívám doslova renesanci svého života. Poprvé za poslední 2,5 roku. Mám něco, co by se dalo nazvat zdravé sebevědomí. Což ty vole, si ani nikdo neuvědomuje, jak kurevsky důležitá věc je, do té doby, dokud o to nepřijdeš. Tady vykropím celý ty metro a tady doma je dál jsou zase lepráci.
Pasáž, kde se musím probít. Vesel, já tě mám přidanýho na Facebooku, když já doslova, ty vole. Minule jsem mi posílal obsah tvýho šuplíku nočního a ty vole, jakoby nikdy v životě jsem neviděl. Šuplík tolik narvaný dildama a pumpama na pták. To chtěl napsat mě? Jo, aha, sorry. Čekal, co tady bylo za zbraň? Tady je AI-96, ne, 69 dokonce možná. By to bylo velice vtipný. Dobrý Vojto, ale jsi to nepochopil, my tě sledujeme, protože jsi relatable. Mikrovlnka, konečně! Mikrovlnka je tak funny zbraň. Přestaň být šťastný, zadaný a začni se zase přežírat. No jo, no. Ale já jsem zjistil, že když jsem šťastný, funny a mám nějakou sebeúctu, tak to zase tak moc neovlivní negativně moje příjmy. Takže víš co, budu volit radši tuhle variantu. To musím odpálit na šňůrku, jo. Že to do prdele nevy, že to nevybouchne. To byl šuplík Veroniky, skvělý vesre. Excellent. Now we need to get you inside the central structure. Když už seš happy, jak nemáš nejvýdělečnější období jako Warzone, tak Warzone 2 je za prvý sračka, za druhý ani už netáhne tolik diváků, protože to prostě není nový. A za třetí to nejvýdělečnější období bylo doslova kvůli tomu, že Tom měl v roce 2020 zhruba asi jak 1 000 000 korun a rozhodl se je utratit tak asi jako v rozmezí 5 měsíců. Ono jako víš co, dvakrát do stejné řeky nevstoupíš. Like some vast coral ecology. Can we even doubt that these creatures evolved in an ocean? Uklizeno. Pojďme na Big Daddy, ho. Do piči, já jsem retard. Mám pocit, že se mi doslova seknu chat. Možná nemám žádný ten. Možná nemám download. Zůstal jenom upload. Big Daddy je v píči.
Ty čura. To je ono, baby. Teď do toho prosím strč ruku. That seems to be working. Good. But you'll need to repeat the procedure with the other spokes. To rád udělám, akorát potřebuji nějaký náboje, jsem trošku na suchu, kde jsou ty krabice? Kurva, se vůbec nedal nahoru. Počkej moment, že mi možná odseknu chat. Haló? Ne, ani se mi nenačítají profilovky u Resubu, to je zvláštní. Ale OBSko mi hlásí, že furt vysíláme, takže tyhle jako upload musí být v pohodě. Haló? To je zvláštní, ty vole, a mně přijde, jak kdybych hrál sám pro sebe, kdybych hrál Let's Play. Regulérně mi přijde, kdybych teď natáčel LP. Každopádně, dámy a pánové, vítejte u další části naší Let's Play série ze hry Crysis 2. Původně jsem chtěl pustit ten vymrdaný remaster, ale bohužel se ukázalo, že to prostě mají zase úplně na hovno udělaný a stále stojí to akorát hromadu peněz a je to prostě a jednoduše hromada oslintaných krysích hoven. Nicméně, původní verze furt fachá úžasněji v roce 2023, takže si pojďme tady usmažit pár skurvených hemzáků. Vezmu si tady tu mikrovlnnou ganu, nějaký C4 a samozřejmě tenhle ten raketomet, který můžete mít jakožto třetí weapon slot. Plán je jasný. Přiblížit a rozstřelit palici tadyhle z toho kripla. Boom! Je pěkně v kundě. Zahodit a teďko potřebujeme toho velkého kreténa se štítem. Na toho mi nezbyly standardní náboje. Dvě rakety očividně furt nestačí na tohle z toho vymrdála. Vyhul mi péro. Pozbíráme si tady tuhle tu sladkou nanokatalyzátorovou omáčku. Ale dej mi těch 500 bodíčků, baby, protože těch 500 bodíčků. Těch 500 bodíčků potřebuju. Kam zmizeli do hajzlu? No proto. Už jsem si myslel, že mě tady ta hra snaží oskemovat. Ping! Good. You're having the desired effect, but you have to hurry. Those fools at the Pentagon are getting ready to act. Lidi z Pentagonu mi můžou vykouřit péro. Ty si seděj někde ve svých teplejch kancelářích. Vůbec nevědě, jaký to je bojovat tady na frontě, baby. Ojojojojoj. Málem jsem uklouznul. Přepište to málem, ale stihl jsem aktivovat maximální armor. No ale vážně, to už je divný, do prdele, už funguje ten chat, nebo jak? Skvělý. Furt zaseknutý, to mě vyhul. Tomé, každopádně dík za 15 nanoměsíců a Grizzly dík za 28 nanoměsíců. Já budu doufat, že v chatu jsou nějaký skurvený moderátoři. A není tam teďko úplná anarchie. A že hlavně nejsem teda odpojený, ale neměl bych bejt, bo mám všechno zelený. Co to je? A píča, jsou tyhle ty opancéřovanější. Jsou za 300. Jo, 300 nanokatalyzátorů. Tyba, ale docela mě bolí v krku, kurva, po tom, co jsem udělal tadyhle ten hlas. A to jsem udělal doslova jenom 2 minuty.
Asi už vím, proč jsem s ním přestal. Už mi to jakoby bylo lehce připomenuto mýma hlasivkama. Stejně jako v roce 2015 u Black Hole. To je podle mě... To je stejně, ty vole, jako u nějakých metalových zpěváků. Tam prostě jakmile nevyladíš tu formu. Jakmile nevyladíš ten styl. Tak ty vole, vlastně nemůžeš jako řvát bez toho, aby si to úplně odmrdal. Ty musíš jakoby... Najít přesně tu pózu, u který ti to nebude bolet a budeš stále moc držet tadyhle ten hlas. Což jakoby, moment, kdy to jako netáhne, tak to asi může být takhle v klídečku, ale stejně. Děláš tak, jako tak, prostě děláš falze to. A to vždycky bude mít nějakou cenovku. Ty pičo, tam je ještě opancéřovaný Gajoslav. Tak to teda pěkně děkuju, videohro. Easy clap. Do prdele. Hej, do toho je to... Moment. Do těch jistý vymrdaný gany, jakoby není munice prostě v boxech. Čím ho mám jako zabít, ty vole hro. Ha? Počkat. Mám geniální plán. Co takhle trošku výbuchů zmrde? Okus moje nanopéro. To by šlo? Ale ten mic je k hovnu. Budu to muset dělat tady s tou útočnou puškou nyní. Myslím si, že to je z druhé strany. Vlez tam! Teď se prolítnu. Good. Now let's see what the suit will do. Excellent. Recognition. Communication. Exchange. The protocols are compatible. Nasraný quick time eventy do prdele.